dalším pohledu na náboženství a systémy víry ze světa Star Wars se podíváme na další z řádů vzývajících sílu, ale jiným způsobem než Jediové a Sithové. Jedná se ale o řád působící pouze v malém výseku galaxie, takže nikdy nekonkuroval klasickým pohledům na sílu. Pojďme se tedy společně podívat na Dagojanský řád, jejich filozofii a stručnou historii. Mezi základní principy Dagojanského řádu patří odříkání a ohromný důraz na meditaci, díky kterým dosáhnete silnějšího a pevnějšího spojení se sílou. Rovněž se vyhýbali klasickému rozdělení síly na temnou a světlou stranu. Sami totiž nikdy nevyužívali sílu jako nástroj, kterým by ovlivňovali svět kolem sebe. Brali ji pouze jako příležitost k pozvednutí vlastního duchovního života. A tím pádem jakékoliv morální zatížení síly jako takové zcela odpadá. Pro mnohé bytosti se tak dagojanské učení stalo prostředkem k nalezení osobní cesty k síle. Samotný řád vznikl minimálně 2000 let před bitvou o Yavin na planetě Bardota, kde byl velmi úzce propojený i s místním kulturním a politickým životem. Každý občan prošel základním vzděláním v dagojanských principech a meditace byly celospolečenskými událostmi. Nicméně podílet se na meditacích nebo celkově na dagojanském způsobu života bylo zcela dobrovolné a za odmítnutí nečekal žádný trest. Kněží neboli mystici žili ve striktních podmínkách v několika chrámech rozesetých po celé planetě. Celé dny trávili meditacemi a žili pouze z almužen a darů, které jim přinášeli místní obyvatelé. Ti, jejichž propojení se sílou bylo nejsilnější, získali titul mistr. Někteří mistři řádu se následně díky své ohromné moudrosti podíleli na vládních rozhodnutích celé planety. Na druhou stranu několik desítek z každé generace mistrů bylo odesláno učit další generace učenců po celém světě. Historie řádu je velmi bohatá. Jak jsem již říkal, tak vznikl někdy zhruba 2000 let před bitvou o Yavin na válkou zužovaném světě Bardota. Vyvinul se z militantní frakce Frangavel, která vládla nad Bardotou pomocí temné strany síly. Nakonec se ale nově sformovaný dagojanský řád chopil moci a temnou stranu, včetně všech jejich uctívačů, vypudil. Následně byla vytvořena rada Baktov, která se skládala jak z dagojanských mistrů, tak obyčejných lidí. Tato rada se stala novým vládnoucím orgánem na planetě, který si dokonce volil i svého krále, potažmo královnu. Během rané historie tohoto řádu dokonce došlo ke sporu mezi Dagojany a rytíři Jedi. Jediové se totiž pokusili vzít několik místních dětí na výcvik do svého řádu, což Dagojany velice popudilo. Rada Baktov Jediům pohrozila válkou, pokud nebudou děti navráceny zpět svým rodinám. A i přesto, že Jediové žádosti vyhověly, důvěra byla zlomena a Dagojanský řád přestal s rytíři Jedi v následujících stoletích komunikovat. K dalšímu kontaktu s rytíři Jedi došlo až během klonových válek, kdy obnovený kult Frangavel unesl několik dagojanských mistrů. Následná krize byla vyřešena i navzdory sporům díky spolupráci mistra Jedi Mace Windu se zbytky dagojanského řádu. Bohužel několik členů rady Baktov bylo během těchto událostí usmrceno. Co bylo dále s dagojanským řádem, není bohužel jasné. Předpokládám však, že vzestup impéria znamenal konec i pro tuto církev síly. A co si o dagojanském řádu a jejich učení myslíte vy? Napište mi své názory prosím do komentářů, ale tohle už je z dnešního videa vše. Doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr, a pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj Holokron a vy víte zase o něco víc.